Trefa do Černého. Nový podcast Lucie Černé. Hezký den. Je tady, hezký den. Hezký den. Je Já se držím, <laughs> se držím strachy, to, to bude ty otázky. Dobrý. Ne, ne, ne. Je tady další díl podcastu Trefa do Černého, kam pozvání přijal člověk, kterého mám upřímně moc ráda. Skvěle zpívá. Ještě aby ne, protože to má v genech. Hrála v muzikálech, moderuje v rádiu, na konci má dva úspěšné deníky pro děti a je pořád v pohybu. Možná toho je samozřejmě mnohem víc, o tom nepochybuju, ale je otázkou, co stihneme všechno probrat, protože je dost výřečná. Hostem dalšího dílu Trefy do Černého je Marta Jandová. Ahoj, vítám ahoj, tě. Ahoj. Děkuju, děkuji, že jsi dorazila. Já děkuji moc za toto krásný intro. Opravdu se až stydím vždycky. A, možná začnu trošku netradičně, ale jak jsem se chystal. Na tenhle rozhovor, tak jsem byla úplně hotová, a to v dobrém slova smyslu z vašeho pořadu Jandovic. Oh, děkuji. Uh, jenom nechápu, a to mi teď určitě ráda vysvětlíš, jak jde dohromady život rokerky s hobby magazínem. <laughs> <laughs> um, to je takový ten protipol, jak se říká. Já jsem celý život byla na cestách, teď už to je trošičku lepší. A čím jsem starší, tím méně to mám ráda. Mm -hmm. Což nemyslím cestování jako takový. Ale uh, od té doby, co žiju v České republice, tak vlastně já mám, já mám kapelu v Německu že? Mm -hmm. a tady Českou kapelu v Čechách. Mm -hmm. A vždycky máme koncerty prostě na tom nejzápadnějším možném místě v Německu. Takže já kvůli hodině a půl vystoupení jsem třeba dva dny na cestách. Mm -hmm. Většinou tam nejtá letadlo, tak jedu vlakem, někdy mm -hmm. třeba i 8 hodin, a dvakrát přestupuju bolí mě zadek, bolí mě všecko, chci být doma, prostě volám, volám domů té mojí dceři a volám jí, kde jsi, a tak bych chtěla být s tebou. Takže uh, já, jak jsem jako by se usadila, já jsem vždycky, jak se říkám, jsem výřečná, uh, než jsem měla manžela mýho a, a mojí dceru, tak jsem byla jako takovej uh, krásnej, nevím, tomu dub, já ho mám moc ráda, uh, ale byla jsem vykořeněná Ty mm -hmm. kořeny furt někde plandaly uh, po Evropě a furt někde tamhle se kořínek chyt a pak se přišel vítr a zase to vykořenilo a tak. A konečně se mi podařilo ten strom krásně zakořenit a prostě tady v České republice mm -hmm. s manželem a s mojí dcerou. A od té doby strašně nerada jako někam právě takhle cestuju. A když už, tak jenom s ním a s ní, když jsme jako ve třech, a někam to bych klidně cestovala v podráno mm -hmm. večera a žila v nějakém obytňáku a učila jíst obyt nějakou místo školy a tak to bych klidně udělala. Ale takhle já jsem prostě došla k té zahrádkářské práci, protože mě to uklidňuje a je to to kořenění. Mm -hmm. A ruce v zemi jsou hrozně dobí na psychiku, že člověk si jakoby odpočine. A ještě k tomu mám docela veselou, veselou tvořivou náladu a prostě co mě napadne, tak to se snažím nějak... Uhum. Nějak udělat. Uhum. Abych tom, abychom ten pořád posluchačům, kteří ho třeba neviděli a, a divákům přiblížili, nazvala jsem ho nazvala jsem ho Hobby magazínem, protože se mi zdá hrozně profi. Každopádně společně se dvěma svými macechami alicí a Martinou vydáváte každou neděli nový díl, kde vaříte, staráte se o zahradu, lakujete skříně, řešíte domácí zařízení. Jak to všechno vzniklo? Tak vzniklo to tak, že Martina, moje macecha, vlastně druhá žena mýho táty, si loni koupila chalupu, ale je to opravdu žena původu městského, ko, hodně, že nějaký kytičky jako na balkónu na terase vždycky měla a, a nechcí palí, to musím říct, ale najednou nevěděla vlastně co s tím, protože ten dům tam je prostě potřeba strašně moc udělat, jsou tam nějaký praskliny, potřeba novou omítku, vůbec nějak zařídit, předělat, ona má samozřejmě nějaký snek, by to chtěla udělat. Koupila si to ještě k tomu s velikou zahradou, kde je asi 33 30 ovocných stromů, myslím, že 33. Tři. A nevěděla, jak na to. Jako přišlo jaro najednou, že jo? tam vyrostly ty různé nové větve, co s tím dělat a tak dále. A loni se vždycky natáčela, posílala nám prostě malý útržky, jak holky, já už nevím, já mám už 20 kilo jablek, tady mi to hněje, já už nevím, co s tím a tak. A trošku přemýšlela i o tom, jestli udělala dobře, že si koupila tady tu chalupu, mm -hmm. protože je sama, je to hodinu a čtvrt od Prahy, takže jako jí tam nikdo jen tak prostě nepřijede pomoct. A mně to přišlo hrozně vtipný, jak se filmovala, jak, jak se potí a někde prostě hrabe, <laughs> že jsem řekla, hele dávej si to na Instagram, udělej si z toho prostě jako takovou legraci. A pak jsem řekla, hele víš co, pojďme to dělat spolu, budu pomáhat, bude to legrace. A pak mě napadlo, a do toho přibrat i Alici, mm -hmm. protože oni se najednou začali rozumět, oni, oni se dřív úplně nemuseli, že jako druhá, třetí žena mýho tak. Tak divný, že se, oni se nemuseli. <laughs> a mě, tak to prostě se sebou bývá, že? A, a, ale už se jako začaly rozumět, už jsme se jako i vydali na rodinných oslavách a tak dále, a tak jsem si řekla, to bylo prostě perfektní mm -hmm. a, a výtečný. No a tak jsem to nějak začala organizovat. To je docela můj talent, já jsem dobrá jako na organizaci, když něco vymyslím, tak já prostě hned, mi to ta hlava mi jede na plný obrátky. A začali jsme točit, myslím, v lednu, to byl úplně první, první natáčecí den, udělali jsme hned tři díly. Tenkrát jsme se ještě připravovali hodně dopředu, hodně jako si dělali i nějaký takový jako rešerš, že jsme vyhledávali a tak. Pak jsme se snažili oslovit lidi, kteří jsou chytrý a kteří o tom něco vědějí, protože my jsme fakt jako tři trubky. Jako na té zahradě se vyznám asi nejlíp já, protože mě to Ví prostě nejvíce, a když mám zahradu úplně nejmenší ze všech, mm -hmm. tak uh, každý rok prostě si do zahrady něco, něco nasázím, uh, nebo mám nějakou sklizeň a tak dále. Uh, holky to spíš jako takhle užívaly a takže uh, ty rady jsou hrozně důležitý od těch různých specialistů. Uh, Martina chtěla původně dva díly týdně, já jsem říkala, že se absolutně zbláznila, že to jako horko těžko s těma naše, všema prácema mm -hmm. a dětma, tak stíháme jeden, jeden uh, díl týdně. Ale tak prostě je to takový souboj s časem pořád. Mm. Každopádně ten váš hobby magazín, jak jsem to naznala, vypadá. Uh absolutně profi. Máte na to vysloveně štáb a scénáristu, anebo uh, si to vymýšlíte sami s Alicí a Martinou? Vymýšlíme to sami. Uh, musím říct, že hodně teda vymýšlím já, aby to se něčím oživilo, protože být furt na zahradě by taky pro lidi nebylo úplně zajímavý, takže děláme i různý výjezdy hmm. právě, nebo jsme tam měli i díl otužování, protože jsme to prostě chtěli vyzkoušet si ponořit do kádě plný ledu, uh, tak je trošičku změna žeho, interiéru a tak dále. A tak dále. Um, jsem trošku zapomněla na otázku že to vypadá profesionálně. No, máme, no, profesionálního, máme profesionálního kameramana, mm -hmm. to máme. Jenomže když vláda nemůže, vláď, tak vláďo, tak. Tak, si to, no, to asi. tak to natáčíme sami, že jo? Naštěstí ty mobily už mají tak dobrou kvalitu, že to prostě jde. To musí obrátit a natáčet. Dokonce už jsem si koupila takové mikrofonky, které se jako ty klopáky. Po, portičky, portičky. No, no, no. Takže už to zkouším i s nima, Jednou to celý natáčela moje kamarádka zase, ale máme profesionálního střihače. protože to stříhání zabere strašně moc času. Jako Natočit si to ještě umí každý sám, že jo? Když máme tři mobily, mm -hmm. nebo předávám ten můj a snažím se mluvit nahlas, už vím, jak to funguje a tak dál. Um, taky se učíme, víme třeba, že jsme, když jsme to se to točili sami poprvé, tak jsme nedělali dost prostřihů. Že musíš třeba ještě na to jabko, extra zprava, zleva a tak dále, nebo tu přírodu, nebo něco, kde se prostě furt nemluví, jako nebo tak. Takže se učíme, ale to stříhání to jako zatím nechci dělat sama, na to fakt nemám čas. A Máme střéček, který nám udělal i ty hezký znělky, který to mm -hmm. dokáže to změnit, dá mm -hmm. tam prostě i nějaký efekt, vyhrát něco i z nějakého filmu, když třeba s něčím se prostřihnout a tak. Takže část prostě profesionální být musí, jinak by to mm -hmm. bylo jako úplně vošklivý. Zatím jste na YouTube. Mm -hmm. uh... Ale ten pořad má potenciál být v televizi. Přišla vám nějaká nabídka už? Ale zatím ještě ne, ale abych jako popravdě, bylo by, takhle, bylo by to moc hezký, protože víc sledujících, samozřejmě i nějaký peníze možná, protože zatím to všechno financuju já. Protože to jsem si to vymyslela, tak to financuju celý já. Taková je vaše domluva. No, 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 zatím. Ale já si to píšu, aby jednoho dne, až začne vydělávat, že nejdřív se splatím ty dluhy, kolik stál ten střihač a ten kameraman a, a různé věci, co jsme kupovali a tak. Ale takže jako z toho finančního hlediska by to bylo hezký. Já se jenom bojím, jak jsme na té v televizi, tak už musíš někoho poslouchat. Hmm. A už je to takový, prostě, už je to větší zodpovědnost. A už ti do toho někdo kecá. A nebo ti třeba někdo řekne, je, ale my máme teď spolupráci s tady tou firmou a prostě musíte natočit nějaký díl s tady tou firmou. A já třeba s tou firmou nesouhlasím, protože se mi nelíbí, nebo spolupracuju s jinou firmou, nebo hmm. víš, takovéhle prostě věci. A toho se malinko bojím. Toho se malinko bojím, že by prostě do toho někdo moc kecal, že bysme neměli tu svobodu, kterou v tom máme. My mluvíme prostě, my si děláme, co chceme, máme různé narážky, a kdyby to pak někdo celý očistil, tak hmm. se bojím, že už by to nebylo ono, a že už by to byl opravdu jenom ten, jak jste to pojmenovala, ten hobby magazín. Hmm. A my to chceme prostě ta legrace, ty tři ženy, každá, sice jsme jako všichni od mýho táty, já teda zastupuju moji mámu, a pak tam je žena číslo dvě, žena číslo tři um, <laughs> Prostě by už to bylo jiný. no. Uh -huh. Bojím se. Když jsem letěla na dovolenou, tak jsem uh, si četla palubní magazín, <laughs> o tom jsme se spolu bavili. Uh, a jednom v rozhovoru s tebou uh, jsem se dozvěděla, že se učíš kreslit uh -huh. a taky grafiku. Uh -huh. uh, dokonce si sama vytvořila už dva dětský deníky. Uh -huh jeden jsem dostala, na ten druhý stále čekám. Dám a, ráda ale to, to, má ke zpívání taky strašně daleko. No jo, ale ta kreativita si myslím je prostě jako v jednom, což znamená, že my všechno musí jít, jako třeba herectví mi do nej, herectví a tanec mi jdou úplně nejhůř, jako těch kreativních věcí. Vlastně ani neumím hezky kreslit, tady vlastně kecám. umím, dobře zpívat, to se jako přiznám, hmm. to opravdu, to mi opravdu jde, teče mi oko, pardon. Ale um, mě baví strašně moc věcí a nenechala jsem se odradit od lidí, kteří mi řekli takový to ševče, drž se svýho kopita. Uh, život je moc krátký na to, aby člověk jako nevyzkoušel spoustu věcí a já nikoho nenutím se na mě koukat, něco kupovat, co, co vytvořím nebo něco takového. Ale mě pro mě to baví. Ty denníky to byla taky taková střela, prostě um, absolutní blázinec. Byl covid, já jsem se rozhodla, že budu číst online nějaký knížky a spojila jsem se s kamarádkou, která pracuje pro jeden obchod s knihama a řekla jsem, hele, nechcete, já vám to vždycky ofotím, tak jako vás vždycky oteguju na Instagramu, a dejte mi nějaký knížky, které ty lidi rádi třeba by četli, nebo nějaký novinky a já vždycky můžu z toho číst, každou neděli tu hoďku budu číst a tak. A povídali jsme si, procházeli jsme tím obchodem a ona mi řekla, je, ja, ale nepotřebuješ něco z papírnictví, které ještě dole obří papírnictví, je. a, ježíš, jasně, já denníček, a, a já říkám, jasně, já potřebuji nějaký deníček, a ona čem potřebuješ deníček. A já moje dcera si furpíše někam nějaký poznámky, ale vždycky je tam papírek, tam papírek, mm -hmm tam nový sešítek, tam nový sešítek, máme má už 50 sešítků, v každém je jedna věta, jedna kresbička a není to dohromady. Já, já bych hrozně chtěla pro ní udělat takový jako motivační deníček, kde, protože byla malá, bylo jí šest, teprve se začala učit psát, aby tam třeba byly věty, jaký byl dneska tvůj den, na co si zer těšíš. Protože i v tom covidu jsem měla pocit, ty děti byly hrozně negativní, že to řešili furt s náma, jak jsme byli všichni furt na hromadě, tak furt s náma řešili to a najednou věděli, jak se jmenují ministři, jsme jich měli hodně, že jo, ministři z, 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 zdravotnictví, a to, a to, je debil, a takový, říká, Nechci, aby moje děti řešily tohle, tak jsem si říkala, že bych udělala takové obdélníčky do těch obdelníčků bych prostě dala si své datum, byl tam, je tam uh, tvář vlastně, jako nakreslená tvář obliče, ať se každý nakreslí, jako jestli je dneska smutný nebo mm -hmm. veselý a tak. A um, právě ty otázky, na co se třeba těší zítra, potěšil si dneska, nebo to bylo těžké to tvořit tak, aby to nebylo ani potěšil, ani potěšila, mm -hmm. takže podařilo se ti dneska někoho potěšit, mm -hmm. a potěšil někdo tebe, a tvoje nejoblíbenější písnička pro dnešní den, nebo prostě takový, kdyby si chtěl být je... pohádkovou postavu, tak takovéhle věci, nějaký křížovky a hry a a ona se na mě zadívala a řekla mi, hele, nechci mi si na to dát schůzku. A já jsem si myslela původně, že ona v tom obchodě pracuje. Já jsem netušila, že ona je prostě z vydavatelství. Tak jsem řekla, tak jako můžeme si dát schůzku, což to pomůže být úplně jako blbá. Na mi přišla pozdá, poznámka, pozvánka do e-mailu, že se prostě jako, um, na to vydavatelství, tak já hned mojí manažerce, hele, já jsem asi něco udělala, nevím co vlastně. A už jsem tam přišla, měla jsem už půlku skoro hotovou, protože já jsem někdy staratě věce hrozný šprt. A když jsem jim to odevzdávala potom, tak jsem to měla nekecám přesně v takovém šanonu, přesně jak bude vypadat každá stránka, i když se to dalo skopírovat ty stránky, ale ne, já jsem si s tím udělala tu práci. a odezdala jsem to vlastně takhle úplně hotový. Takže paní grafička to jenom musela nějaký, když jsem tam měla mráček, tak našla někde mráček a dala ho tam. A samozřejmě měla jsem ilustrátorku, jako mm -hmm. tak, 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 dobrá v tom malování nejsem, abych si to sama ilustrovala. No a v tom druhém to dopadlo tak, že jsem začala kreslit víc, protože jsem chtěla, aby každý ten obdelníček byl jiný. Jsem si na sebe ušila byč, protože v tom prvním byly všechny obdelníčky stejný. Mm -hmm. Tady jsem chtěla každý jiný, a aby třeba jeden obdelníček měl na hlavě, prostě by to vyrůstalo hlavy Einsteina a tak. A napsat tam něco o Einsteinovi. Uh, nebo v nějakých pak muzikantech, o architektech, o prostě o sportovcích, o různých lidích, kteří jsou pro nás důležití, kteří si myslím, že by ty děti mohly vědět. Jenomže paní grafička mi řekla, že to nakreslit neumí, tak jsem začala kreslit já. Jenže jak jsem to prostě vymyslela, tak paní grafička byla jako na to, a že tam dodá občas něco. A jenom jsem zjistila, že, jsem, že to je celý na mě. Že už tam nemá co dodat. No, a kromě, měla jsem tam 10 ilustrací, které byly od skvělý, od Toybox, skvělý ilustrátorky. A já jsem vlastně Musela dodělat ten zbytek já jsem to vůbec nevěděla, jak na to. Tak jsem si koupila iPad s tuškou. Koupila jsem si nějaký grafický program a, a začala jsem makat. Začalo mě to strašně bavit, takže jsem dostala od manžela tři kurzy, jak pracovat na tom iPadu s tím programem, který mám. Potom jako grafický a fotografický, prostě jako Photoshop a ještě něco takového. Takže se pomalu učím, protože mě to strašně baví, protože to je úžasné, že si člověk může něco takového vytvořit. Mm -hmm. A je to i super. Já jsem třeba pro Jandovíc jsem tvořila i jako ty webové stránky vytvořila jsem to naše logo, akorát jsem to neměla nakreslit zase. A hrozně mi to vadilo, že musím zaplatit někomu, já nevím, 7 tisíc, aby mi hmm. z mojí kresby, z mýho nápadu udělal to logo. To vlastně znamená jenom ho, jako to udělat čistě a dát to na nějakých těště, jako těch tištěných parametrů. Takže mě to prostě furt baví se učit hmm. dál. A co chystáš v tomhle směru dalšího? Tak bude třetí deníček pro děti? No to uvidím, jestli bude třetí, protože o ten druhý už jako poprosili s tím, že jako to dítě roste, tak ať už je právě pro ty starší děti. Takže, první... takže teď bude pro dospělý. No, já, to, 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 já k tomu musím dojít. Hele, já si k tomu musím dojít. Já si pak ke všemu, já vždycky dostanu nějakou nabídku a buď jsem nadšená hned, že si jako věřím a řeknu si, že to chci. A nebo mě to třeba trvá. Třeba včera jsem měla schůzku s jedním pánem, který uh, by se mnou něco chtěl dělat uh, v nádherném prostoru a ptal jsem poprvé před pěti lety. Já jsem mu řekla, že ne. A teď po pěti letech uh, jsem připravená. co to je? Ne, bude to um, ne talk show, ale... Tak talk show už jsi měla. To už jsem měla, Marti. ale já bych strašně chtěla propojit um, vždycky nějakého inteligentního člověka s nějakým uh, mladým, trhlým člověkem uh, s hudbou a dělat to v nějakém super nádherném prostoru, kde by se dalo spoustu věcí ještě třeba i promítat a bylo by to interaktivní a tak dále. Takže třeba jak začíná Honza Dědek, náš kolega, v divadle? No divadlo to nebude. A to ještě nemůžeš říct. Ah, jo? No, no, divadlo to nebude. Ne. Máme to být až za rok aha, a vůbec. A teprve jsme o tom vlastně aha. včera poprvé mluvili a já mám k tomu hrozně moc různých uh, už nápadů. A fakt jako včera mi to začalo v té hlavě kvést, jak jsme se potkali. Já už bych tam nejradši do toho prostoru dala milion, milion jiných různých projektů, protože prostě prostě absolutně úžasný. A mě baví tvořit. A uh, není to vůbec spojený s tím vydělat. Samozřejmě vydělávání je super, ale na to máme občas nějaký Instagram mm -hmm. nebo nějaký koncert, to nebo, hlavně. Manžela. nebo manžela. 啊。<laughs> uh, <laughs> Já dělám spoustu věcí právě, na kterých prodělávám, což jsou třeba zatím Jandovíc, anebo tady ten projekt nějakých těch rozhovorů. Um, já bych to ale chtěla trošku jako dovědecká, i když nejsem žádný vědec, ale spojit to, protože si myslím, že věda je úplně úžasná věc. Uh, mě to strašně zajímá, tady ty všechny věci, když o tom vím prd a zajímá mě to tak strašně, že si že o tom mám milion knížek, já si je nečtu. Vždycky čerpám od mého manžela, mi to vypráví všechno. A je to neuvěřitelné, jak, jako, jako, jak, žijem a co se všechno děje kolem nás a tak. Hrozně by mě to bavilo propojit s tím moderním světem, aby ty, aby k tomu ty mladí měli taky nějaký jako vztah. Ale i ty, co o tom něco vědí, aby, aby je to bavilo to zase předávat dál. Takže něco mm -hmm. takový, ale uvidíme to ještě až mm -hmm. za rok. Když se konečně dostaneme eh, ke zpívání, eh, tak to je německá kapela Die Happy. Slaví třicítku. Je pravda, že si k ní nadělíte nový album? Je to pravda, trvá to strašně dlouho a my jsme takový opoždění. Já jsem opožděná. Já jsem třeba svoji třicítku slavila, až když mě bylo 31. Prostě jsem dělala velký mejdan až v těch 31. 30. Tak to bude trošku i z Die Happy. Die Happy vlastně oslavilo narozeniny 12. září letos, mm -hmm. 23. Když jsem před 30 lety <coughs> jako bych řekla, že v té kapele teda zpívat budu, když jsem poprvé šla tu zkoušku a chytlo mě to, byl, já jsem nechtěla být zpěvačkou za žádný, jako nechtěla jsem prostě. A co a jsem ta... chtěla být? Já jsem chtěla být překladatelkou tlumočnicí. Mm -hmm. Mě strašně bavily jazyky a táta jednou byl někde v Paříži na nějakém kongresu se podívat a řekl mi, Martě, tam jaký paní to, Takomu jako mluvili šesti jazykama simultánně, to si to mluv, a já, že se to přepínal furt, že, že poslouchal to jo, že, že anglicky, pak tam najednou měl francouzštinu, pak angličtinu, pak němčinu, pak nějaký a říkal, že to bylo prostě úplně úžasný, jako <těk> A já jsem říkala, že bych. To byl můj sen. Já jsem se chtěla kolítat jako na světový kongresy a, a překládat a tlumočit prostě, nebo tlumočit. To mě hrozně bavilo. Až mi potom nějaká paní řekla, že na tlumočení nemám absolutně žádný talent. A bylo to u přijímaček na zkoušky na vysokou školu, kde jsem chtěla pět studovat angličtinu a španělštinu. A tady ta milá paní mě tak zničila sebevědomí, že jsem vlastně o tom přestala přemýšlet. Mm -hmm. Což je škoda, protože ty jazyky mi fakt jdou. Na kolika jazyky už se domluvíš. No, v uh, ruštinu už neumím, to se přiznám, že jsme se, jsem, se jí učila z nenávistí tenkrát, protože jsme museli, byli jsme rodní tlačený, že všude jak vysely ty plagáty rudý s tím, se sovětským svazem na časy a tak dále. Takže jsem ji nikdy nepoužila, v životě jsem nebyla v Rusku a mám k ní absolutní odpor, um, už rok a půl ještě větší odpor, takže to jsem vygumovala z mojí hlavy, to nechci mluvit. Ale mluvím uh, asi nejlíp česky samozřejmě, potom německy, to bych řekla, že je fakt taková moje druhá mateřština. A to rozumím absolutně všemu, jako i když se dívám na televizi, i když už tam. Uh, 14 let nežiju, tak pořád prostě rozumím úplně všemu, což se třeba nedá říct o angličtině. Tam jsem žila od 17 do 18 jeden rok. Uh -huh. A když si pustím uh, zprávy anglický, jak třeba CNN, BBC, kdekoliv, cokoliv, tak už jim rozumím. je hlubě rozumím. Jako by takovým těm, těm uh, slovům, který jsou třeba i z té politiky, samozřejmě jako filmu rozumím, ale, ale říkám ne úplně všemu, jako v té němčině. Uh, mluvím francouzsky a španělsky ještě. A učíš se? Učím se italsky. italsky? Hmm. A teď jsem tam zase dala pauzičku přes prázdniny a můj kurz už zase asi nezačal. Asi chodilo málo lidí, nebo já nevím. <laughs> Takže opět skončím u uh, Buongiorno uh, a Tiamo aha, a tak dále. <laughs> Plánujete s novým albem i turné z Die Happy? Určitě. Máme jet uh, vlastně přesně za rok. Přesně za rok budeme mít turné, teda zatím po Německu, možná tam bude i nějaký švýcarsko, nějaký Rakousko. Praha mi tam ještě chybí. To musím uh, se trošičku naštvat a říct to promotérovi. Že ta Praha by tam patřila. Jak vlastně funguje kapela a její členy dělí poměrně velká vzdálenost. Blbě. blbě. <laughs> Hodně blbě, ale jak se přiznám, jak už jsem zakořenila, to jsem právě musela říct právě ten začátek, um, mě už teďko nechce tak strašně moc cestovat. Jako kdyby ten úspěch byl úplně úžasný, hmm. tak kdybych měla tu šanci i vzít Marušku na dva měsíce ze školy hmm. a jet po celé Evropě na turné, tak uh, o tom žádná, to bych samozřejmě okamžitě jela. Ale uh, ten úspěch vlastně uh, posledních. Já nevím, 15 let, 10 let možná se úplně jako nezměnil, nevyrost, spíš možná tím, že hrajem, čím dál tím míň, tak um, jako ty fanošky tam pořád máme, ale prostě ne, už k tomu jako nejdou žádný noví. Um, už tam toho taky moc neděláme, všichni máme nějaký jiný zaměstnání, mm. takže trošku se ta kapela stala vlastně naším hobby že si kolikrát i říkáme, proč to vlastně ještě držíme, protože i nás to stojí peníze, zase, jako, že už to víc spíš dotujeme, že bychom na tom, něco vydělávali. Um, náš kytarista jezdil dlouho jako tour manažer, protože jako malý skvělý manažer, prostě, ale teď už pracuje ve firmě jedný prostě a strašně ho to baví, má volný víkendy, nikam nejezdí, takže jako má takový, a má každý, to je ten COVID nás všechny hrozně poučil, vlastně, že všichni se začali hrát nějakou práci, protože uh, ani v Německu se moc podpory muzikantů nedostalo. A takže všichni jsou šťastní, že prostě mají výplatní pásku, kde mm -hmm. mají každý měsíc ty samé peníze. A můj basista um, ten má už strašně jako výdělečnou uh, reklamku, ten to chtěl dělat vlastně celý život vedle muziky, takže ten je šťastný. Když jsme na turné, tak má furt otevřený počítač a furt něco tvoří právě v nějakém tom Photoshopu a v různých programech a dělá, Projekty pro celý Berlín, takže ten mm -hmm. je úplně strašně spokojený. Náš bubeník, ten zase bubne ve všech televizních různých pořadech. Oni mají hlas, hlas německá, tak tam prostě mm -hmm. tím hlavním bubeníkem jezdí se slavnými německými kapelama, Takže jako my se uživíme vedle, jako mimo, všichni velice dobře, A což zase na, na, nedává na nás ten tlak, furt, jako něco muset tvořit. A nejlepší doba, daj happy, asi už je za náma, ale to vůbec nevadí, ty vzpomínky nám nikdo nevezme. A to nová, ta nová deska, tam máme zatím natáčený bubny. Teď přijde kytara, netradičně, basa přijde mm -hmm. až třetí na místo a já furt ještě dopisuju texty, no jsem pomalá, mám to hodně. Mm -hmm. I v Česku si vydala album, už je to ale hmm. nějaký ten pátek. Ano. Přesně jsem to nespočítala, je to dlouho. Je to pět let. <laughs> pět let. neplánuješ potěšit i svoje plánovky s Ne, plánuju, kdyby se podívala do, do mýho, mobilu, já tam mám opravdu, no teď nebudu, já bych to mohla pustit, jo, některé ty písničky. Já třeba jedu autem a něco mě napadne a zpívám si něco, třeba dneska mám skvělý podcast s Lucí, s Lucí, A vezmu si mobil a řeknu si teda, dneska mám skvělý, a řídím to jednou rukou třeba, nebo zastavím někde, a, takže v tom mobilu mám říct, tak udělám prstem vždycky do toho rytmu a řeknu, dneska mám super podcast.

já když pak pošlu kulkům do kapely, tak ty umírají smíchy. Úplně mi to změní. Ne, tam je lepší tenhle akord. A pak z toho vyjde úplně něco, jim se to líbí a mně se to nelíbí. Takže já si to jako musím, takhle si to musím, fakt si musím se k tomu počítat, dát se tam ty klávesy, nahrát si to tam podle světy akordy a pak jim to teprve musím představit. Protože když neslyšíš ty akordy v té hlavě a já, jak byl by na kytaru, tak já třeba pak dělám ta, da, da ten tam musí být, tenhle akord, když zahraje třeba ta, da, da, tak už to, už to zní jako jinak. No je to katastrofa. Takže na tady tom mobilu mám asi pět nových českých Alp pro české fanoušky. Ale musí to nejdřív někam jako, abych to mohla těm klukům přehrát. No. Pardon. <laughs> Tvoje místo v tvém pracovním životě má i porocování nejdřív v Superstar. Teď v Československu má talent. Jaký to je pro tebe vlastně rozhodovat o osudech, v podstatě rozhodovat o osudech lidí? Takže to zní strašně přísně, no, jako rozhodovat no. o osudech. Za osud si může každý sám, my můžeme popostačit. nebo jim říct, že to nemá smysl, protože je to hrozně smutný, když deset let třího života si něčemu věnuješ a teprve po deseti letech ti opravdu někdo upřímný z té rodiny řekne, hele, fakt už to nedělej, protože ty naše rodiče nám budou vždycky lhát. Ale krásně, Lucinko nebo moderuješ perfektně, což ty moderuješ teda, jo, ale zvlášť ty rodiče prostě furt máš taky dítě, jak furt jak jsou šikovný a i když ti nakreslí panenku, která vypadá jak mrtvý pes, stejně řekneš, ty, že to je krásné, co ti povedlo. Ne, ale přišla, před, před, dvěma rukama přišla Maruška a řekl, něco mi přinesla. A já krásný. A, je, fůj, to je ne, a já krásný a ona, mami, a říkáš že protože mě miluješ. No, nekecej. A já, takhle. Mně se to líbí, protože to je abstraktní. Ale ne nevypadá to, jak ta panenka, třeba. jako jo. A ona od té doby už se mě ptá trošku jinak, je to fakt. Ale na začátku to těm dětem to jako fakt takhle říkáme, že to je krásný. Hele, tady to třeba, jo. Tady to mi mm řekli, -hmm. jí byly tři roky, tohle, ne tohle. Tři roky jí byly. Mm -hmm. Tak to Lidi, je jako šikovná. Lidi a to se je mě, mě ptají, no. no, co to je? To no. Lucko, co to je? <laughs> tak nohy to má jako ptáček. Mm -hmm. <laughs> je to jako asi kočička, ne? To měla být. A nebo se pojďte uši, co to může být? No, zajít. No nebo myška, že No myška. No, no je to pes. tak pes. je to my... <laughs> Je to pes, takže já už všem říkám, ano, je to krásný pes. To bylo opě... no to je jasný pes, sorry, a to má úplně, má úplně ten um, ocas jako náš milíšek. Jo, tak o, jo, no, jo. ano. A mrka, ještě k tomu, jak je šikovná mrka, udělá jedno mrkací ok. Mm -hmm. No, takže tady to těm dětem říkáme. <laughs> takže milujeme, um, to ten osud si může každý sám, mm -hmm. Um, a co se mi strašně líbí o tom talentu, uh, když jsem tam byla poprvé, jak jsem si říkala, ty oni pouštějí každýho dál. To bylo no, hrozný no. teď, co bylo na tom jevišti. Jenže já jsem to pak pochopila, protože my i když těch všechny pustíme, nebo spoustu, většinu pustíme, tak stejně se potom rozhodujeme mm -hmm. a vlastně dál jich pustíme hrozně málo. A těm lidem už to nemusíme vysvětlovat, že třeba jsou úplně příšerný nebo že se jim to prostě nepovedlo, nebo tak. A to se mi na tom talentu líbí, že je to hrozně pozitivní show, že když člověk prostě, že pokud, jenom takový ty nabubřenci, kteří fakt mají pocit, že jsou nejlepší na světě mm. a kterým těm řekne, hele víš co, Fakt to bylo hrozný. Cože? Vy jste nepoznali můj talent? Všetci v mé dědině povedají, že jsem taky super, super a vyhrál jsem a Giu Topolčany, byl jsem tam nejlepší zpěvák. A my říkáme, no nezlob se, ale tak možná v Topolčanech to stačilo, nebo v Horní dolní to možná stačilo. A když ty lidi pak jako jsou naštvaní, a začnou nás urážet, tak to, to jako tak jako, řeknu, prostě, prostě, to neumíš, mm. máš na to talent. Pardon, přišla jsem si, nebo si, si přišla ty si pro názor. A jinak naopak mi hrozně motivujeme. to se mi strašně líbí, mm. že strašně motivujem. A ten talent je v tom trošku jiný. Ten talent má, ten nemá hranice vlastně. Mně se je hrozně líbí, že tam chodí lidi, kteří nechtějí vyhrát, kteří chtějí jenom, jenom, jako motivovat ostatní. Třeba tam byla holka, která dělala tanec na tyči, to už je pár let zpátky, a měla jenom jednu nohu. A já, když jsem to viděla jako jsem říkala, je, ta si přišla vlastně jako přišla vyhrát, protože má jenom tu jednu nohu. Hmm. Člověk má už někdy takový mm -hmm. blbý myšlenky, že ji budeme jako litovat a tím jí pošleme do ano. finále třeba. Ale ona docvičila, doc, doc, doc my jsme jí pochválili, řekla, já bych ještě chtěla něco říct, já jsem nepřišla vyhrát, já jsem přišla na všem ukázat, já když jsem přišla o tu nohu, tak první moje myšlenka byla, můj život nemá smysl. Jenomže pak najednou jsem se na tu, tu druhou postavila, mám protézu, život s ní jde dál, já s ní můžu i cvičit na té teči a je to perfektní. A vlastně, když má tak nemám nohu a co? A tato to bych chtěla předat všem, kterým se něco takového stane. A já jsem si řekla, to je, je perfektní. A tady to bylo na tom talentu. Že tam chodí i lidi prostě jen tak, že tam chodí spousta skupin, třeba právě z východního Slovenska, z těch, kde jsou ty geta, mm -hmm. těch, těch, tě, tě, tě děti, který tam někdo vede k tomu, aby udělali divadlo. Mně to přijde úplně úžasný, že tam někdo jde a ty děti, kteří mají pocit, že, že vyrostly v díře, kde nemají šanci se nikdy dostat ven, uh, takže najednou prostě jdou a hrajou tam to divadlo, že někdo to s nima vede a to pro, i když třeba nejsou úplně dobrý, tak pro mě to je prostě úplně hmm. úžasný, že tady ty věci se jako hmm. dějou. Dovedeš si představit, kdyby si teď začínala svoji kariéru, že by si se přihlásila jako soutěžící? Ne. Ne. Nikdy. Mm -mm. Já jsem hrozně stydlivá. <laughs> v tady těch mm, věcech. Určitě. Ne, v tady těch Proto děláš to, co děláš. Ne, já vím, ale to jsem si jako vypracovala, jako, že jsem si jako tam šla sama na to jeviště, protože mě ten, tenkrát první můj manžel, kytarista v Německu, řekl, já mám tu kapelu toho 12. září 2019, pardon, 1993, tam dávno. Je to. A tak, taky jsem úplně nechtěla, zpívala jsem zády k ním ze začátku na ne, když jsme přišli na první koncert, tak jsem skoro zvracela strachy jako, že jsem, teď mě to baví a na tom je vyště. když zpívám, tak se na tom jevišti vůbec nebojím. Jako moderátorka se bojím. Za tím mikrofonem ne, ještě že nemáme ani, nemáme kamery ve studiu, takže já jsem, když se stydím, tak se ještě tam ten počítač takhle před sebou, ať na mě nikdo jako nevidí, hmm. ale to už taky děláme sem čtyři roky možná pět, už ani nevím, dlouho to dělám. A tomu jsem si došla zase jako jinou cestou, ale třeba, že bych měla moderovat něco na jevišti, nějaký vánoční večírek, to je pro mě horor. To většinou, když se mě někdo zeptá, jestli bych nechtěla něco moderovat, tak řeknu mojí manažerce, ať řekne, že nemůžu, anebo ať, a tím řekne, že za to chci strašně moc peněz, aby mě nevzali. <laughs> Protože to je jako pro mě, to je jako moderování, jako um, záleží prostě na tom. Musím to být jako nějak připravený, abych. Já, se, já radši, já líp odpovídám, než se ptám. Mm -hmm. Většinou. Jak je vůbec na tom uh, tvoje desetiletá dcera? Se, zpíma, se zpíváním. Pardon. No tak tam jí, Malovat umí. Malovat umí pěkně. Jako Vy, vymalovala se. <laughs> ne, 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 malovat umí hrozně hezky. Hmm. Já, já jsem mi k tomu dřív jako, chodila do všech různých hmm. kroužků. teď ji do kroužku neposílám, a, ale maluje si doma. A má hrozně hezký proporce a začala malovat, jak viděla mě, jak dělám uh -huh. ten deník, uh -huh. tak si počila iPad od tatínka, který má taky s tou tuškou uh -huh. a začala malovat uh, různé věci, jak začala válka, tak namalovala někoho mrtvého, kdo je bez nohy a má rozprsklou hlavu, krev tam nakreslala a věci, jak jsou ty děti, ty děti hrozně vnímaví, ale začala kreslit i akty třeba, jo jako v devíti letech měla kresla akt vlastně prostě ženskou s prsama s bokama a tak. Měla i bobříka, jako tam, co na to koukala, tak já to nemůžu blbě komentovat, protože by aby neměla ona ten pocit, že to je něco divného, že nakresla jako na tou ženu jako. Ale takže proporce dělá hrozně kres, hrozně a hezky. Nesedíš ty před ní, jako nemaluje tebe. <laughs> Ona někde zalezla na gauči, maluje si dvě hodiny a pak mi ukáže několik obrázků. někdy se taky jenom skopíruje fotku. No, kdyby mě malovala mě, tak to by bylo veledílo. To by, vyselo v Louvre místo Monelízy. Protože moje tělo je tak nádherný. Prostě. To si tvoří několik vlastních obleček, už jak stárnou, víš, takový ty vrstečky. Já to znám, to nemusím. říct. No. <laughs> kdyby chtěla jít Maruška do show businessu, jak bys na to reagovala? Um, jelikož spousta lidí těm dětem zakazuje a nefunguje to, hmm. Můj tatínek mě v tom vůbec nepodporoval, maminka chtěla, abych zpívala, uh -huh. ale pak uznala za vhodný, že teda, když nechci, tak nemusím. A pak umřela, takže už mi pak nikdy ničeho netlačila. A kdyby chtěla, tak bych ji v tom podpořila. Uh -huh. Kdyby nechtěla, by mi to vůbec nevadilo. Ona teda fakt, fakt, fakt dobře zpívá. Musím, říct, že čtyři roky, do jejich čtyřech let jsem to neřekla nikdy. Můj manžel má hudební hluch a vždycky mi říkal už ve dvou. Podívej, jak to tak zpívala. A já, no, bylo to hezký. No, ty, ono skvěle zpívala, říká Lásko, trefila tři tóny. Ty taky trefíš tři tóny, ale to, to nic neznamená ještě. Jako jo. No jenom, že potom přece jenom, já nevím, šesti už najednou začala zpívat, řád na klavír a začala s tomu zpívat svou první písničku. O rybičkách to bylo. A to už jsem si řekla, jako, a, mě manžel na mě furt. Tak to přiznej, že jo, mi zpívá. tak to přiznávám, dobrý. Já jsem to nechtěla prostě z takového ty dětské lásky, mm -hmm. jako říct, ano, zpíváš krásně, miláčku. Pak jí vzali do kýňáku, kam musela, kde musela celá zaspívat písničku a pak tam trápila ta, ta paní, jako, aby vyspívávala různé věci a tak. A ona to dala a nestyděla se a tata, tak. Takže na tento talent má, ale uvidíme, uvidíme. Hmm. Jako podpoří mi určitě ve všem. Říkala jsem, že může dělat všecko, jenom um, ona je, je, strašně nadaná na lezení, jako na hmm. horský. Protože, jako ona než, než, chodila, tak už vysela všude. Hmm. Takže chodila na boulder a vždycky byla do, do jako s většíma dětma, protože jí to vždycky přišli, říkáte, to je vaše dítě. Ona jako strašně nadaná. Ona jako pavouk. A všude vysí hlavou dolů. Ona furt prostě někde vysí. Jako. A, a u táty na zahradě má takovou to houpačku na, na to, tí tí železní rouře. A holky si to odendali moje ségry a furt jenom potom lezly. A Maruška začala taky furt lézt po tyči. A třeba už v těch pěti letech na mě křičí z té tyče. Mami, tyč je můj život. Budu žít jenom pro tyč. To rodiče konec tyčí Dobře, teď jsme byli v Falpách, byl její víkend a zase tam byla nějaká hupačka a ona kompletně po té tyči zase přelejzala, vysela hlavou dolů. Ona se i spustí, že vysí jenom jako za kolena, ve nějaký, jak se ji sekla hlavu někde, protože jak vysela, tak do ní, do tu hupačku na ní někdo omylem nasunul, že tady měla díru. Ale zase řekla, ta tyč, to je fakt můj život, já si ty tyče prostě nepustím nikdy. Tak kdyby to dělala v nějakém cirk, v té potyce třeba, tak Mám bambuní strach, nechtěla bych to úplně, ale ještě v pohodě. Ale aby šla třeba do Moulin, do Moulin Rouge nebo někam mm -hmm. nateč do, do, do toho červeného milieu, to by se mi úplně jako nelíbilo. No. Ale jinak a dělá, co mm -hmm. potřebuje. Uh, ty si zažila, jaký je to mít slavní rodiče. Uh -huh. Říkala jsi, že ti to bylo uh, nepříjemné, když si prodavačky v chrámě ukazovaly na tvýho tátu a šeptaly si, hele, to je Janda, to je Janda, to je Janda. Jak reaguje Maruška, když tě lidi poznávají a uh, chtějí se třeba vyfotit? Záleží to na věku. Pamatuju si, že šla do první třídy, tak jí to jako hrozně bavilo, když jsem mi vedla do školy, že ty, ty dospělejší děti, zrovna talent v televizi, že jo, podzim ta. Takže všichni koukali, že je to Jandová tam. Tak to jí bavilo. A oni pak oni chodili za ní a nabízeli jí svačiny a takový. Takže já jsem se pak jako bála, aby nespadla na čumáček. Tak jsem jí potom, když byla trošku starší, tak jsem jí jako říkala, hej, si já to pozor, jako nechlup se tím, kdo jsem. Já jsem úplně mm -hmm. normální člověk, normální mm -hmm. maminka, akorát moje zaměstnání je prostě, že jsem vidět v televizi, ale. Je to také zaměstnání jenom jako. A uh, loní to začalo hrozně vadit. Protože už někdo řekl, že, ně, že někde je jenom kvůli tomu, že je, je moje dcera. A to slyšela a to jí strašně jako ranilo. Že vlastně ty lidi zpochybnili její dovednost a svedli to na to, nebo ty děti, že je to kvůli mamince. Jako jo. To, a byly to děti, a to bylo jasné, že takové ty děti si to nevymyslely, takže si to myslí jejich rodiče, děti to slyšeli, řekli to, to, dál a k ní se to doneslo a ona z toho byla hrozně nešťastná. Takže mi řekla, že ona, ona by chtěla uh, možná na Gimpl a řekla mi, mami, takže když bych, když, kdybych se snažila jít na ten Gimpl a kdybych se tam dostala, tak potom na ten Gimpl prostě se mnou nikdy nechoď. Mm -hmm. Protože já nechci, aby děti věděli, spolužáci, kdo seš. Mm -hmm. Tak to mě ranilo trochu. Go. Aha, tak dobrý jako. Ale chápu to. Někdy to je strašně jako. Člověk si musí k tomu jako dospět a být si sám sebe sebevědomý v tom, že. Protože lidi ti samozřejmě občas ti dělají dobře, když tě poznají. Já, když jsem nedávno jsem byla na pumpě, chtěla jsem si koupit zmrzlinu a paní se na mě usmála u té pumpy a ne, kafe, kafe, tam z toho automatu. A já jsem, si, já jsem řekla, že chci prosím jedno kapučíno a ona mi ho dala, já jsem chtěla zaplatit a ona, ne, to je proto, je ode mě máte jako dárek, vy jste hrozně milá. Tak jo, tak to je takový to moje plus. Moje minus zase je, že Dám něco na Instagram a někdo mi k tomu napíše, jak jsem odporná, hnusná a nic neumím. <laughs> Takže ono to má takový, to známe, to, známě, to, to, to nemusím to? říkat. Hele, záleží na tom, jak a kdy. Třeba proto Marušku jako neukazuju, protože když jednou jí někdo omylem vyfotil, dal jí někam do nějakého bulváru a bylo to i na internetu a nedal jí černý vásek přes oči. Já jsem tam volala, ať to okamžitě stáhnou. Mm -hmm že to už bylo, to už bylo potom, co to bylo v tom zákonníku, že už se to nesmí. Um, tak hned jsem se, já blbá, jsem si rozklikla ty komenty a tam bylo jako to hnusný mongoloidní dítě. Tak jsem si říkala, OK, tady to fakt nemusím číst a tak. Ale tak to známe všichni, to, je, to hmm? se furt omílá to samý. Hmm? Víme. Myslím, že to vědí teď i lidi, že žijeme v takové době, kdy každý se ke všemu vyjadřuje a ty komentáře pod tím dali o politiku, dali o Ukrajinu, tak to úplně stačí. Myslím, že to zažil už každý dostat hnusný komentář na něco. Hmm s urážkama, stykáním a tak, takže to, bohužel to už patří k našemu, ke všem, no, nemusí být člověk ani slavný, aby se tady toho mm -hmm. jako dožil, ale budu v ní spíš se snažit vybudovat takovýto sebevědomí, aby se šla za svým, protože ona se jmenuje jinak než, ona se menuje Jandová, že jo, ona se jmenuje Werner, Werner. jako tatínek, mm -hmm. jako já jsem taky vdaná mm -hmm. Werner, takže ona když se někam hlásí a je tam Marie Werner, tak uh, nikdo neví, kdo je její maminka. Mm -hmm. Což je super. A proto jsem chtěla, aby se jmenovala určitě hmm. jinak. Každopádně má to zdablovaný, má uh, slavnou známou maminku, šikovnou, ale zároveň i dědu. Hmm. Jak v ní má tu dědovu popularitu? Vnímá to? Desetilet, vnímá to. ta holčička. Vnímá to. Samozřejmě to u mě vnímá víc, uh -huh. protože mě jako vídá víc. S tátou třeba nejezdí na koncerty, jako s tátou, uh -huh. nejezdí na koncerty a tak. Ale teďko třeba, když, třeba se vrátila ze skautského tábora a řekla, tu písničku od dědy jsme hráli taky u táboráku. <laughs> tak to je super <laughs> jo, samozřejmě. Jo, takže jo, takže jo. v tom ona se ho váží a on jí má taky moc rád. Uh -huh. je, to, je, to, je, to, hrozně fajn vlastně. Ještě tím, že ty jeho dcery se hrajou s tou mojí, hlavně ta nejmladší, ty je ta rok starší, že jo, uh -huh. než Maruška. Tak to je zase to je hroz, jako hrozně fajn. Mm -hmm. Marta Jandová, děkuji no. mnohokrát. Je děkuji. hostem. Já mám ještě toho, toho říct. Já vím, Ale, ale, ale <laughs> tak příště. Já pospíchám do školky dneska. <laughs> já taky. Ne, ne taky co, já pospíchám dál. Já ti strašně děkuji. Děkuji taky, no, děkuji. bylo to milý. Oho. Děkuji. Trefa do Černého. Nový podcast Lucie Černé.